námi jdou. A jede celý balík, ale s hrozným zásekem. No a doprovodná kolona. Fiala tam bylo. Velkovka z Peru. Tady jede další utržená skupina. Teďka zahazoval flašku. Tati už jsou nadělený tady.
To není, to byla kola. Ten Elko tak to vyhazoval. Tady na tu stranu vlevo. Ne, tak to ne. Pojď, pojď, pojď. Ale furt mají dobrý tempo. Pojď, 93, 95, 96, tři kluci z Elkovu. Tady je čtvrtý Bárta, 91. To byla voda. To byla voda, když se s tím polejval. Pojď, pojď, pojď.
Jeď. Schovává tady.